No nazdar lidi, vy jste mi tady ještě chyběli, já jsem Bananas a vítám vás u dnešního videa. No a dneska je to opět Undertale, jsme tady v Hotlands. A Papyrus říkal, že bychom se mohli s Undyne potkat u jejího domu. Já mám takový tušení, kde by to mohlo být, ale úplně se mi tam nechce vracet. Co seš ty zač? Tralala, já jsem převozník. Nebo jsem převoznice? Na tom nezáleží. Miluju plout ve své loďce. Chtěl bys se ke mně přidat? Seš dost děsivej. Dobře. Kam půjdem? Do Snowdinu nebo do vodopádu? Jo, tak do vodopádu. Tak jdem na to. OK, tak takhle se možná dostaneme k Undyne. Uj, kámo, to je speed. Speed loďka, to je Running in the 90s. Tralala. Jak se jmenuju? Na tom doopravdy nezáleží. Dobře. To je děsivý člověk, ten převozník. A jsme tu. Zase někde přijď, tralala. Jsi děsivý, kámo. Jakože hodně děsivý. A to jsme tady. A tady je ten Undyne'in dům. Dobrý, tady si uložím. A ten dům byl... Tady je. A, ah, papirusy, ahoj. Co, co, co? Žije to. Jako ten, ta, ten, tahle ta věc. No zajímavé. Ahoj, papirusy. Oho, člověk přichází. Jsi připravený víc s Undyne? Mám plán, jak z vás udělat dobré přátelé. Vyjdeš si? Dobře. OK, buď za mnou. Pst. Prostě určitě jí dej tohle. Miluje tyhle ty věci. Kost? Miluje kosti, co? Hustý. Ahoj, papirusy. Jseš připraven na tvůj soukromý trénink jeden na jednoho? To teda jsem. A jo, jakože extra soukromý, ale jsme tady a i my. Dobře. A vzal jsem sebou kamaráda. Ahoj, nemyslím, že jsme... Proč nejdete vy dva dovnitř? Dobře, jdem dovnitř. Tady, Undyne. Můj kamarád ti přinesl dárek. Úplně sám. Díky. Dám to k těm ostatním. Aha, super. Takže... Jsme připraveni začít? Jejda, právě jsem si vzpomněl. Musím jít do koupelny. Dobře, vy dva, bavte se. Papirusy, dobře. Takže proč jsi tady ty? Abys mi vmetl tvoje vítězství do tváře? Abys mě ještě víc ponížil? Je to ono? Ne. Tak proč jsi tady? Počkat, už to chápu. Myslíš, že s tebou budu kamarádit, co? Co? Nikdy s tebou, anebo ano? No ano. Vážně. Jak prostě hezké. Přijímám. Bavme se v polích přátelství, co? Dobře, Undyne, jak myslíš? Ne! Proč bych někdy měla být kamarád s tebou, kdyby si nebyl hostem v mém domě, tak tě rozdrtím hned teď. Jseš nepřítel snů a nadějí všech. Já nikdy nebudu tvoje kamarádka. A teď běž pryč z mého domu. Papyrus. A
Jak smůla. Myslel jsem, že by s tebou Undyne mohla být kamarádka, ale hádám, že jsem ji přecenil. Prostě ne, neodvažuje se přijmout tu výzvu, jakože vážně, počkat, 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 to je dobrá strategie na Undyne, ne? Jakože říct, že je to výzva. Výzva, cože? Papirusy, počkej vteřinku. Kurňa. Myslíš si, že nedokážu být kamarád s tebou? To je vtipné. S loserem jako seš ty bych se mohla skamarádit každý den. Já mu ukážu. Poslouchej, člověče. Nebudem jen tak kamarádi. Budeme nejlepší kamarádi. Dobře. Jo. Prostě skamarádím se s tebou tak, že nebudeš moct myslet na nic jiného. To je perfektní pomsta. Když myslíš, Undyne, když myslíš. Proč si nesedneš? Je tak hezké tě tady mít. Proč bys si nesednul? Kdyby jo, Undyne se chová trochu, no prostě, nevím. Sednout a pokračovat? Ne, počkej, já se tady kolem podívám. Nemůžu uvěřit, že takhle prostě čloukne. Většinou přistane v pořádku. Teď prostě jenom tak vypadnu, dobře. Dobře. Jednou Alfisin kamarád přišel sem. Kdo je Alfis? Všechno, co dělal, bylo, že svůdně ležel na piánu. A jedl hrozny. Nemám ho vážně ráda. Ale obdivuju jeho životní styl. Dobře, nevím, kdo to je, ale OK. Co je tohle? Lidé jsou na nic, ale jejich historie je docela hustá. Například tenhle meč. Historicky lidé nosili meče až 10x větší než oni. Vážně? Zajímavé? Správně? Řekněme, že ano. Věděla jsem to. Když jsem to poprvé slyšela, hned jsem jeden chtěla. Takže já a Alfis jsme společně postavili obří meč. Na všechno přišla sama. Je chytrá, co? Asi jo, I guess. Nevím, kdo to je, ale OK. Ve dřezu je šálek ve tvaru ryby. Tahle trouba je nějaká prvotní MTT věc. Co je MTT? MTT by byla nějaká značka těch věcí, co si Papyrus strkal za ucho, ne? Ne, víš. Jak technologie postupuje. Nic nemůže porazit jídlo uvařené doma pomocí ohnivé magie. Dobře, když myslíš. Je tady jo, jakože prostě šuplík s stříbrnýma věcma. Jsou tam vidličky, lžíce, nože. Malé meče, sekery, kopí, nunčaky. Dobře. Je dobrý. Nenávidím studené jídlo. Takže Alfis opravila moji ledničku, aby místo toho jídlo ohřívala. Super. Horká lednička. Nejlepší vynález na světě. Dobře, já to tady ty dveře. Ještě. Chceš vidět můj pokoj? Ne, žádní nerdi. Oh, možná nějací nerdi. Dobře. Tak uvidíme. Sednout si a pokračovat. Ano.
Vždyť stojím na židličce. Pohodlné? Přinesu ti něco k pití. Horkou vodu nějakou, ne? Pustý. Dobře. Všechno připravené, co bys dát? Hej! Nevstávej! Seš host! Sedni si a užívej si. Já jsem si chtěl prostě vybrat, co bych rád. Proč bys nemohl třeba ukázat na to, co chceš? Můžeš použít to kopí. Undyne? Ne. Ne, to dělat nebudu. Takový, co bys chtěl. Undyne. Ne, dobře. Cukr jde do čaje. Soda. Žlutá lepkavá tekutina. Horká čokoláda. Zelený nevím co. A... Čaj. Správná volba, I guess. Lednička plná jídla. A meč s dobrou chutí, I guess. Věř mi, klidně bych ti dala mečem, prostě bych tě osekala mečem, kdyby si nebyl můj milovaný host. Dobře. Co třeba soda? O, soda? Vlastně, i když se na to ukázal, nevypadá šťastně. To je v pořádku. Taky si myslím, že soda je hnusná. Rozleptá ti zuby, mysl. Rozleptá tvoji bojovou duši. Proč to tady mám? Dobře, to byla zajímavý obličej. I guess, dobře. Cukr. A ten cukr je do čaje. Nedám ti šálek cukru. Co, vypadám jako ta paní se zmrzlinou? A copak lidské paní se zmrzlinou terorizujou lidstvo pomocí kopí z energie? To je pravda, co nedělají. Jsou... Jejich zmrzlinové písničky předehra k destrukci. Je to tak? Ne? No, to je přesně to, co jsem myslela. Dobře. Dobře. Nic jste neviděli. Horká čokoláda. Chceš nějakou horkou čokoládu? Počkat. Právě jsem si vzpomněla. Tam ta krabice, nebo co to je, je prázdná. Přestala jsem si to brát, protože to bylo vždycky, nevím co. Jo. Protože Asgore vždycky, když si vzal čokoládu, tak mu zůstalo marshmallow ve voustech. Dobře, super. Lednička plná jídla. Lednička? Chceš celou ledničku? Ne. Dobře, tak teda ten čaj. Čaj, co? No, jdem na to. Kamo, simulátor vaření jídla v Undertale. Bude moment trvat, než se ta voda uvaří. Uop. OK. Je to hotový. Tady to máš. Opatrně, je to horký.
Je dobrý a ten stůl je nakloněný. Není to tak horký, už to prostě vypij. Cucneš si čaje. Pálí to. Jo, hoří. Ale jinak je to docela dobrý. Je to docela dobrý, co? Jenom to nejlepší pro mého absolutně nejlepšího kamaráda. Hej, víš, je celkem divný, že jsi vybral tenhle ten čaj. Čaj ze zlatých kytek. To je Asgorův oblíbený druh. Vlastně, jak o tom tak přemýšlím, vlastně mi ho docela připomínáš. Oba jste absolutní, oba jste totální, nevím co. Tak nějak. Dobře. Víš, byla jsem docela dítě s horkou hlavou. No, teď jsi dospělá s horkou hlavou, I guess. Jednou, abych dokázala, že jsem nejsilnější, jsem zkusila bojovat s Asgorem. A musím dát důraz na to zkusila. Nedokázala jsem mu dát jediný zásah. A co bylo nejhorší, celou tu dobu odmítal zaútočit na mě zpátky. Byla jsem tak ponížena. Potom se omluvil a řekl něco hloupýho. Promiň, chceš vědět, jak mě porazit? Řekla jsem ano. A od té doby mě trénoval. Jednoho dne, během tréninku, jsem ho konečně porazila. Cítila jsem se špatně. Ale on zářil. Nikdy jsem nikoho neviděla tak hrdého na to, že jim někdo nakopal zadek. Každopádně, abych to zkrátila, pořád mě trénoval. A teď jsem hlava královské stráže. Takže já jsem ta, co teď trénuje hlupáky, aby bojovali. Jako třeba Papyruse. Ale abych byla upřímná, nevím, jestli můžu někdy Papyruse pustit do královské stráže. Neříkej mu, že jsem to řekla. On prostě... Není to, že by byl slabý. Jo, málem mě zabil. Vlastně je docela jako tvrdý. Je to jenom, že je moc nevinný a milej. Mám na mysli, podívej, měl tě chytit. A skončil tak, že je s tebou, že jste teď kamarádi. Nikdy bych ho nemohla poslat do bitvy. Rozsekali by ho na malé usměvavé kousíčky. To je jeden z důvodů, proč jsem ho začala učit, jak vařit, víš? No, takže třeba bude moct se svým životem dělat něco jiného. Ona ho učí vařit, jako místo toho, aby ho učila bojovat. Oh, promiň, mluvila jsem tak dlouho. Už ti došel čaj, co? Dám ti ho víc. Počkej vteřinku. Papyrus. Jeho lekce vaření. Měl jí mít zrovna teď. A pokud tady není, aby ji měl, tak ji budeš muset mít místo něj. Dobře. Lekce vaření. Právně. Nic nás nezblížilo víc než vaření. To znamená, že pokud tobě dám jeho lekci, tak budem lepší kamarádi, než by se zbyl představit. Vyděšený? Budem nejlepší kamarádi. Ano, vyděšený, velmi.
Pomoc. A začneme omáčkou. OK. Představ si tuhletu zeleninu jako tvého nejhoršího nepřítele. Mimochodem je tamhle to banány a já. Banány nejsou moji nepřátelé, ale OK. Dobrá, rozdupej je na prach. Nebo rozdrtěj na prach tvýma pěstma. Jak to uděláš? Silně. Bouchneš do zeleniny plnou silou. Převrhneš rajče. Jo! Naše srdce se spojují proti těmto zdravým ingrediencím. Teď na řadě já. Dobře, dáme tohle do misky později. Dobře, no mimochodem, pokud Undyne takhle učí papiruse vařit, tak se nedivím, že jakoby jeho špagety nejsou nic moc. Nic proti Undyne papirusovi, ale jako no. Přidáme špagety. Doma udělané nudle nebo těstoviny jsou nejlepší. Ale já si prostě kupuju značkový. Jsou nejlevnější. Jedej do hrnce. Jak je náš do hrnce? Opatrně. Dáváš ji dovnitř po jedné. Cínkají o prázdné dno. Fajn? Dobrá. Je na čase. Nevím, co udělat, ale tím víc to děláš, tím jsou lepší. Připraven, jdem na to. Jo, míchat. Čím víc míchám, tak to. Čím víc míchám, tak to bude lepší. Víc. A nech nějak to udělám. Okej. Undyne. Dobře. Tak se to dělá. Dobrá. Teď poslední krok. Zapnout sporák. Nebo prostě podpálit to. Řekněme. To je jedno. Prostě jdem na to. Ať ty plotínky symbolizujou tvoji náladu, nebo co. Nech svoje sny a naděje, aby se proměnily v hořící oheň. Připraven? Jdem na to. Dobře, mám držet doprava, abych to zapínal. Teplejší. Víc tepla. Jseš ty jistá? Počkat. To je moc. Nedivím se, že papíru zvaří na nic. No, upřímně, já taky ne. No, co další? No, co budem dělat dál, jako? Kreslit si? Dávat si náramky přátelství? Koho se snažím oklamat? Vážně jsem tohle pokazila, co? Nemůžu tě přinutit, abys mě měl rád. Náhodou mě se líbí, Shantai. Někteří lidi si prostě nesednou. Rozumím, pokud ti tak připadá. A pokud nemůžem být kamarádi, je to v pořádku. Protože pokud nejsme kamarádi, znamená to, že tě můžu zničit a nelitovat. Cože? Co se děje? Byla jsem poražená. Můj dům je zničen. Ani jsem se nestala kamarádkou s tebou. Ano, stala, mně se to líbí. Dobrá, jdem na to. Kašlu na to, jestli seš můj host. Poslední souboj. Oba do toho dáme všechno. Jenom tak
můžu získat zpátky svoji hrdost. Pojď do mě! Dej prostě mladně vším, co máš. Ukaž mi, co máš. Per. Prostě dělej to nejhorší, co umíš. A o co jde? Jseš vyděšenej. Ne, prostě s tebou nechci bojovat. Co to sakra děláš? Pojď už na mě. Kamo, ale tohle je, ty brďo, intenzivní hudba. Už je tady vážně horko. Dobře, tak asi nic. Jo, falešnej útok. Okay. Útok 41, defense 21. Teď půjď se prostě dej proti ní svoje všechno. Když jste změnili staty, zajímavý. Jo, protože jsi sundala brnění nebo tak něco, nevím. Počkej, takže... Počkej to. Předstíráš, že se na Undyne rozpřehuješ vší svojí silou. Jedna. Co? To je to nejlepší, co dokážeš? I s plnou silou. Prostě nedokážeš, nemáš žádný úmysl mě zranit, co? Víš co? Vlastně ti taky nechci ublížit. To je dobře, díky. Nejdřív jsem nenáviděla tvoje hloupé sacharín štyk. Co to je sacharín štyk? Ale to, jak se mě teďka praštil, připomnělo mi to někoho, s kým jsem trénovala. Asgora, že jo? Ten taky neútočil podle toho, co jsi říkala. Teď už vím, že nejseš jenom nějaký hloupej loser. Seš hloupej loser s velkým srdcem. Zrovna jako on. Poslouchej, člověče. Vypadá to, že je tvůj osud, aby se bojoval s Asgorem. Ale znát ho... on to nejspíš nechce. Promluv si s ním. Určitě ho přesvědčíš, aby tě pustil domů. Dobře. Jednoho dne jsem dolů... spadne nějakej zlej člověk. A já místo toho vezmu jejich duši. To dává smysl, že jo? a pokud ublížíš Asgorovi, vezmu si lidské duše, projdu bariérou a prostě rozmlátím tě na cimprcampr. Dobře, nebudu mu ubližovat. To je to, co přátelé dělají, že ano? Řekněme, že ano. Tak a teď pojďme pryč z tohohle plápolajícího domu. OK. Tak, to byla zábava, co? Někdy si budem muset zase vyjít. Ale někde jinde bych hádal. Mezitím nejspíš půjdu s Papyrusem. Takže pokud bys mě potřeboval, zajdi do Snowdenu, OK? A pokud bys někdy potřeboval pomoc, prostě zavolej Papyrusovi, OK? Protože budem na stejném místě, budu k tobě moc mluvit. No, je pravda, že ve svým domě už teď asi moc času nestrávíš. No, uvidíme se později, týpku, řekněme, týpku. OK. Zní to jako, že tam teďka žije jenom oheň. Dobře, ryba brečí. Dobře. To je tady ta ryba, že brečí. Ale OK. Fajn. Já si uložím.
Dobrý, to bude pro dnešek asi všechno zase. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, mě teda jo. Pokud ano, dejte like, subscribe, znáte to prostě, nazdar.